Víte, kolik ze 14 mužů doporučuje jednu čtrnáctinu? Jeden. A jsem to právě já. Nejsme úplně ideální. Osvěžující. Nevšední. V každou denní dobu. Jedna čtrnáctina. Hlad v Luandě. Hlad v Buenos Aires. Hlad v Bamaku. Hlad v Lublani. Hlad v Kingstown. Hlad v Astaně. Hlad v Pekingu. Album Na hlad vychází na YouTube, na SoundCloud a na několika skleněných CDčkách od vašeho insertu OB Enter. Jídelní lístek naleznete na zadní straně obalu.